kde malíř používá štětec, my máme jehlu a nit. Se stejnou precizností volíme každý tah, každý záhyb a každý odstín. Výsledkem je originální kus koutný, elegantní, který vám dodá sebevědomí a okouzlí okolí. Začalo to v roce 1995 a pokračuje každým novým sakem, stejnokrojem nebo košilí. Do každého kusu oblečení vkládáme všechno, co jsme se naučili. Náš fortel, nápady, zkušenosti i kuráž. A také naše srdce, protože koutný není jen o špičkové módě a pánském oblečení, ale také o našem jménu, našem odkazu, nás samotných. Firmu Koutný jsme založili jako rodinný podnik a stejně tak ji celých 30 let řídíme. Když firma vznikla, i teď, když jsme její vedení předali nové generaci Koutných. Celou dobu platí, že všichni naši zaměstnanci jsou pro nás jako rodina a naši zákazníci a klienti jako naši blízcí. V srpnu 1995 z naší výroby vyjela první saka a od té doby jsme oblékli tisíce mužů při jejich svatebních slibech, při slavnostních příležitostech i při nejdůležitějších jednáních a okamžicích jejich života. Kvalita našich uniforem, prokázaná v náročných vojenských testech, získala důvěru desítek armád z celé Evropy. Naše stejnokroje oblékají i příslušníci bezpečnostních a záchranných složek. Nové vzory stejnokrojů jim vyvíjíme na míru v našem vlastním centru. Dbáme přitom na každý detail, na oblečení samotném i při jeho výrobě. Myslíme na naše zákazníky, ale i na svět, ve kterém společně žijeme. Proto recyklujeme zbytkové materiály a využíváme naši fotovoltaiku pro vlastní výrobu. Od prvního dne se snažíme rozvíjet talent a nadšení našich zaměstnanců. Právě díky nim jsme se zařadili mezi 3 největší oděvní výrobce v Česku a úspěšně oblékáme armády mnoha evropských zemí. A stále rosteme. Od svého založení v roce 1995 píše značka Koutný svůj příběh. Příběh poctivé české krejčoviny, provázený stále novými náročnými výzvami, ale i oceněními a společnými úspěchy již 30 let. A jdeme stále dál, protože kvalita stejně jako móda nemá limity, hranice nestaví, ale překračuje. Opravdová krása je o věcech, které vydrží. Jsme pyšní, že ve společnosti Koutný jdeme do 4. dekády a že počet našich zákazníků ve světě rychle roste.